písní 106 stojím na straně vítěze. Ale já děkuji Bohu, že tady můžeme být. Můžeme stát na straně vítěze, pane, my děkujeme za to, že stojíme na té straně. Že stojíme na straně vítěze, že nejsme poražení, že nejsme zničení, ale že jsme, pane, vítězové. Tak ti za to děkujeme, děkujeme za to, že nás miluješ. Duchu svatý, převezmi vládu na tímto zhromážděním, dáváme se ti. A Bože, toužíme po tvém doteku, toužíme po tvých věcech, které jsi pro nás dnes připravil a nechceme ani jednu mimo. Amen. Amen. Yeah.
chceme znát jiné jméno, protože jiné jméno není. Haleluja. V kterém je moc, jiné jméno není, v kterém je taková autorita, v kterém je moc, v kterém je vláda. Je, Pane, vyvyšujeme a chválíme nad každé jiné jméno. Ať to jméno má jméno koronavirus, nebo nemoc, nebo starost. Ať to je jméno finanční tíseň, nebo já nevím co, zdravotní problém. Máme jméno proti tvému jménu, ale my známe, Pane, jedině tvé jméno v tuto chvíli a vyvyšujeme to nad každé další jméno. A my ti děkujeme, Pane, že před tvým jménem se pokloní každé koleno. A už nyní přikazujeme, aby každé koleno, každý vír, každá bakterie, každá nemoc, každý útlak nepřítele, jakýkoliv problém zmizel ve jménu Ježíše Krista. Děkuji ti, Pane, za tvoji moc na tomto místě. Amen. Amen. Sam
116. Před trůnem tvým poklekám. Ano, Pane, poklekáme před tvým trůnem. Děkujeme ti za to, že nás miluješ. Děkujeme ti, že ti můžeme vyznávat svoji lásku. I tohoto rána, tohoto dne. Pane, poklekáme před tvým trůnem. Poklekáme před tebou. Vyvyšujeme tvé jméno. Vyvyšujeme tvé svaté. Sláva tobě, Ježíši.
91, kdybych prošel. 91. Yeah.
je ta možnost to říct Bohu. Že on vylévá svou slávu, kdykoliv budeme stát
a říkat, že on vylevá svou slávu. Tak už seš tím kanálem, jak říkám já, tím kanálem, kdy on, náš Pán, proudí a jedná. Možná nám chce říct něco takového, že jsme velmi důležití v těchto věcech. Nemáme se bát a mluvit a nemáme se bát a máme stát dál za náš národ. Potřebuje víc takových lidí. V republice jsou tací lidé, kteří se modlí s vírou, kteří vyhlašují, ale on potřebuje víc takových lidí. Potřebuje zasáhnout víc území. Víc území. Jak je Bible napsaný, Pavlovi říkal v Korintu, nebo kde je tady spoustu ještě lidí, kteří jakoby chtějí slyšet, nebo kteří mají ještě uvěřit. A tak my, Pane, říkáme, že i v Šamberku je určitě spoustu lidí, kteří mají tebe ještě poznat. A tak my stojíme a říkáme, že oni tě poznají. Že ty, Pane, budeš jedna. Že si nás budeš úplně používat, protože my se ti úplně vydáváme. Není nic víc a není nic lepšího, než žít tvůj plán, Pane. Než žít tvůj plán a je takový jasný plán pro každého z nás je to, že budeme svítit, že budeme mluvit, že se budeme modlit a že budeme dělat to, co ty chceš, aby lidé viděli, že jsi a že existuješ. A my říkáme, Pane, tady jsme. Tady jsme. Ty sám nás pomazej duchem odvahy a smělosti. Pomazej nás vlastně, čím chceš. Haleluja. Si užíváme tvoji přítomnost, tvoje vystrojení, tvoji lásku k nám. Chceme, Pane, být v pravdě o tom, kým jsme, co děláš a co chceš dělat. Nechceme být ve svých pravdách, ve svých představách, ale ve tvé pravdě. A i teď tě, Pane, uctíváme v duchu a uctíváme tě v pravdě. Proto ti vzdáváme chválu a čest z celého našeho srdce, z celé naší duše a z naší mysli. Sláva patří jenom tobě, náš trojediný Bože, před tebou se skláníme. Jsi svatý, svatý, svatý. Nádherný, úžasný Pán, nikdo není lepší než jsi ty, nikdo není lepší než jsi ty, ty jsi velký a mocný, ty jsi naše spravedlnost, ty jsi náš pastýř, náš dobrý Bůh, ty jsi náš dobrý spasitel, máme tě rádi a klaníme se ti, vzýváme tvé svaté jméno, vzýváme jméno Ježíš, které zní celými nebesy, kde uctívají anděle, jestli skanduje jméno Ježíš, tam není ticho ani náhodou, když možná někdy v nějaké úctě ano, ale v jádru tam to burácí. A Pane, my burácíme taky, sláva tobě, sláva tobě, sláva tobě, sláva tobě, sláva tobě, si můžeš pochválit, sláva tobě, Pane, ale
tebou děli, děkujeme ti za to, že jsi nás navštívil svojí přítomností, že jsi jednal. Duchu svatý, jednej dál, my tě nechceme brzdit teďka, že bychom to zajedli a zapili, ale další pouzbuzení tvé činnosti pro tebe, Duchu svatý, aby se dál u nás působil, ale dál to, co se to bude líbí. Jsme tobě, Bože, otevření a děkujeme ti, Ježíši, za tvoji pobyt na kříži a že díky tomu můžeme a smíme přijímat i tohle požehnání a všechna ostatní požehnání. Ty jsi za nás vydal svůj život a my nyní můžeme být svobodní a radostní. Amen. Amen. Díky ti, Bože, vyznáváme ti, že ti patříme s mrtvými dětmi a dovoláváme se toho jména Ježíš, tvého syna, kterého ty jsi obětoval, kterého ty jsi ale také vzkřísil a nechal se ho tam v hrobě. A my ti děkujeme za to, že můžeme být jiný dětmi také. Budeme jednou s tebou a teď si připomínáme tady tím tu smrt, ale taky to vzkříšení. Amen.